První odškodnění za zaplavenou vesnici, bezmála 500 000 korun. Prezident Klaus se dnes opět vydal na vrchol Sněžky, tentokrát autem. A ve faktech Barbory Tachecí, zpěvák Petr Bende. Dobrý podvečer, pojďme se společně podívat, co se dnes událo v českých a moravských regionech. První obec v Česku dnes dostala odškodnění za povodně. Spor trval 6 let a obci Němčovice na Rokycansku vynesl 500 000. Za to, že bahno z polí před lety zaplavilo silnice a chodníky, totiž prý nemohly jen deště, ale i zemědělská společnost Kladrubská. Dnes to její zástupci uznali a zaplatili mimosoudní vyrovnání. Takhle to v Němčovicích vypadalo při každém větším přívalovém dešti. Tuny orné půdy vtrhly do ulic a působily obrovské škody. Problém měl jméno. Kukuřice zasetá na polích na nedalekém kopci. Problém s tou kukuřicí, ten tady byl opravdu letitý. Já osobně si pamatuju, kdy kukuřice vběhla do vesnice v roce 1980 a ten problém se tady řešil dlouhodobě přes několik starostů. Před 6 lety způsobil další přívalový déšť škody za 250 000 korun a obci s Karlem Feršmanem v čele už došla trpělivost. Na zemědělce podala žalobu, jenže soudní spory neměly konce. Zemědělci u soudu tvrdili, že za nic nemůžou. V tomto případě neporušila žádná své povinnosti uložené v rámci předpisem. Teď se ale stal zázrak. Kladrubská společnost přišla s návrhem na smír. Žalovaný se zavazuje v budoucnu hospodařit na pozemcích, které jsou silně ohroženy půdní erozí způsobem, který bude minimalizovat nebezpečí vzniku škody vzniklé smivem ornice. Zejména se zavazuje na těchto pozemcích nepěstovat širokořádkové plodiny. Uznává škodu, škodu nám také ve výši bezmála 500 000 korun uhradila. Kladrubská zemědělská společnost, která pole u Němčovic obhospodařuje, se nám k dohodě odmítla vyjádřit. Kukuřici tady ale nepěstuje už od roku 2009. Od té doby je také podle starosty klid. To, že spory po 6 letech skončily smírem a obec dostala finanční odškodnění, bere za velký úspěch. V historii České republiky je to totiž zřejmě úplně poprvé. Kristýna Bublová, televize Prima.